Zdravím všechny Minecraftáky a Minecraftačky, jméno je House, vy sledujete Minecraft Box a vítejte u naší speciální adventure mapy Toy Story 2 neboli příběh hraček. Dneska se nacházíme, pokud se nepletu, v 10. díle a možná už to bude poslední, možná taky ne. Nebudeme zdržovat, nacházíme se přesně tam, kde jsme skončili minule, tady před těma dveřmi s nápisem Watch Yourself, což v překladu znamená já nevím, jak bych to přeložil, hlídej sám sebe, nebo koukej na sebe, no, watch yourself prostě. Každopádně, my jdeme dál a jo, to jsem úplně přesně jsem to tušil. Toto vypadá jako docela slušný hardcore. Divím se, že to přežiju, ale ty jo. Takže, menší komplikace, ale... doufám, že jsem tam zmačkl ten checkpoint, já si to nepamatuju. To bude nepříjemné. Tak moment. Jo, to jsme přeskočili, OK, a počkat, moment. Turn off, super, a checkpoint. Dokonce tady máme nápis Destroy it, ale... Mám strach z toho, jestli to nespustí nějaký TNTčko nebo něco takového. To bych byl docela nerad, takže... Toť otázka, jestli to zmáčknout nebo nezmáčknout. Tak co myslíte? Anketa, napište ano. A to, ne, dobrý, no asi to zmáčknem. Uvidíme, co se stane. Pravděpodobně nic. Pravděpodobně nic. Takže... no nic, nevadí. Nevadí, jdeme dál. Jdeme dál a... Oh man. To myslíte vážně. Tak, počkat. No to jsou hardcore opravdu, takže počkat. Toto je tedy úžasné. Takže já se zkusím dostat tam. Jo, to jsem chtěl. Tady to by mohl být trošku problém, takže počkat. A ten zvuk je hrozný, to asi pak budu muset zeslabit, ale... Ne! Jsem spadl dolů a mám peaceful, takže jsem to nechtěně přežil. Tak se tady zapálíme v lávě. A co je průser? Tak... Ne, já už se objevím zase tamhle někde. OK, přepneme se opět obtížnost, aby se nás to tak zabilo, když spadneme dolů. A jdeme tedy pokračovat. Ovšem... Už to... je to dost zajímavý, ale... Fakt naše schopnosti skákat jsou tady v tomhle případě dost omezen, protože to skákání, jakoby, jak bych to nazval, dost jakoby prostě dělá problémy, ale jak se dostane tady na to? To teda moc dobře nechápu. Takže moment. Myslíte, že se to dá přeskočit? No, kdo neskusí nepozná, takže počkat. No to přece nemůže jít ani náhodou. A furt to přežívám. Tak obtížnost nám nezmění sílu dopadu, což je trošku škoda. Ale no tak tohle, jak to mám sakra přeskočit? Jak se tak koukám, teď ty... To není dobré, to není vůbec dobré. Tak počkat. Tak to jde. Tady to jde taky. A kam teď? Protože... Tady se mi všechny ty bloky vysouvají stejně tady v té úrovni, což je dobrý. Ale my tam musíme skočit nějak tam, ale tam je to teda trošku děsí, protože to je fakt... To se fakt moc dobře nedá. Jo! Yes, tyho, borec, tak, turn off. Checkpoint. To je krása, klídek, krása, super. Tak, tady máme svěrák, takže jednak tady máme 2 penízky. Ty si vezmem, tyjo, tak to jsem nečekal, že takovýhle brutální jumpy, nebo ne brutální, no oni vypadají brutální, zase asi tak úplně těžký nebyly, ale určitě mi můžete napsat do komentáře, jaký jste s tím měli problémy. Tak, tady jsme měli 4 slime bally, to je dobré. A kam teď? Já jsem tam někdy viděl, jo, tady jsem viděl nějakou tu páčku, takže na tu se podíváme, ještě než tam půjdeme, tak... To tady projdeme, jestli někde jsme nenechali například penízek nebo něco takového. A já jsem se nepletl, tady ho máme. Takže si ho vezmeme. Tady ta popelnice vypadá docela dobře. A tady ty visící, nevím co to je, ale pamatuju si to i ze hry. Pamatuju si to i ze hry. A vlastně pokud si pamatujete hru, tak tady kolem toho auta ještě mám pocit, byl takový úžasný, jakoby trať. A vy jste, jo, myslím, že vy jako basrakeťák jste běhali kolem toho a závodili jste s autíčkem na dálkové ovládání. Nejsem si úplně jist. Mimochodem ten svěrák je bombastický, teď na to koukám. Ale kolem toho auta byla jakoby závodní trať, kde jste soupeřili s autíčkem
a musíte jakoby vyhrát. Tak, jdeme sem. Co je tady to? Mechanism. Aha, to se vypne, nevypne. To zatím to vypadá dobře, já jenom čekal, že se to asi bude hejbat nebo něco, tak nevypadá to tak. OK. Ale proč jsou i tady ty nahoře, to nevím teda. No, jdem dál, nebo nebudem to řešit, dokud to jde, tak to radši nebudu řešit a budu si užívat toho, že to funguje. Tak, tady si sebereme money a tady máme opět určitě nějaký mechanismus. Tak, teď jsem to přivolal, no to nemyslíte vážně. To nemyslíte vážně. To snad ne. No to si děláte! No to ne. Já jsem to dal, ale teď... No teď se nechci pohnout, protože panebože tady nikde není checkpoint. To snad ne. A já chci checkpoint. Tak já jdu nahoru, i když tam checkpoint podle mýho teda nebude, ale... No no ty kráso, to bylo hodně masakrózní. Teď ale sakra, kudy mám jít, sakra. No zkusíme tudy, tady zatím ty jumpy nevypadají tak úplně hrozně. Ale... no tak to byl dle mýho hodně velký lak. Proto mě teď úplně děsí možnost, že bych spadnul dolů, protože to opravdu se asi zabiju. Ale... wow, to dát na poprvé, to bylo hodně hardcore. No, ale tady asi končí veškerá sranda, protože, ale tak tyjo, já fakt to nesnáším v každé hře. V každé hře možnosti dvou cest, protože teď absolutně nevím, kudy mám jít. Teď byla možnost jít sem. A tady tuším, že tam asi nic nebylo. Protože to vypadá, no ale to mě štve, že tady nikdy není checkpoint. Já fakt potřebuji checkpoint. Tady Luka šípy nepotřebujeme, ale... No tyjo, jestli tady spadnu, no to ale fakt mi přijde hodně blbý, protože to fakt jestli umřu, tak budu ne hodně naštvaný, já budu naštvaný víc než hodně. To budu opravdu mega naštvaný. Proč to tady dává nahoru? No to bylo fakt brutální, ale. To fakt bylo brutální, možná, že ten čudík Destroy It byl kvůli tomu, abych když pak jakoby spadnu, no to teď už je to pozdě, no. Ale no uvidíme, jdeme dál, zas moc mluvím, málo hraju, takže jdeme dál. Já jsem opravdu zas dost vykleplej z toho, jak se mi povedlo to přeskočit. Teď to bylo málem v pytli. Takže zatím jdeme dál, OK. Prosím, co nevidět, já chci checkpoint, prosím. Tak, teď jak tam skočit, abych byl v pohodě. Jump 3, man. Jump přes 3 bloky. Já vím, že za jiných okolností by mi to problém nedělalo, ale teď jsem tak vystresovaný, že to dám. Yes! Ty, já jsem se fakt v parkouru zlepšil, normálně, musím zaklepat, já jsem se fakt snad zlepšil. A tamhle je checkpoint, určitě, checkpoint! Super! Jo! Ty kráso! Jo! No mám fakt radost. A tady koukám, že snad nějaký jumpy, ale... To jsou penízky, ale... Já nevím, jak se tam dostanu, takže... na to asi zatím kašleme a ještě nám opět zašlo pršet, tak OK, to přepneme. A checkpoint máme, pro jistotu ho zmačneme aspoň, tyjo, 3krát. Tak, 4krát, no 5krát. Tak, protože opravdu, tyjo... No tyjo, fakt mi napište, to mě fakt zajímá, napište mi do komentáře, jak moc velký problémy jste měli tam s tím, protože vypadalo, já si pamatuju Revenge of the Gods, pokud si to pamatujete, taky napište, to jsme hráli s Danem, alias s Novadou, a pamatuju si, že s takovýhlema piston hejbacíma, penízek, s piston hejbacíma parkourama jsme měli fakt problém ouch, tak teď jsem spadl no to chtěl Bůh sám, abych sebral ten penízek a teď skočíme dolů a naštěstí tam máme ten checkpoint, takže to tyjo, kdybych ho neměl, abych vybuch. Ale určitě mi napište, jak jste tam ten jump zvládli, protože jako já když jsem to viděl, tak mě prostě první, co mě napadlo, tyjo, tak teď přijde vlna střihů, to fakt pak budu muset přeskočit v kreativu, nebo něco, mimochodem, určitě kdybych to přeskákal v kreativu, tak bych vám to řekl, já vím, že spousta lidí vždycky pak pochybuje, tyjo, Hauzi, ty jsi to určitě přeskočil v kreativu, a co máme tady za díru? To je ta.
nejsem si úplně jistý, ale to je podle mě... Ne, to je taková ta princeznička, jo, vím, jo. Já přemýšlím, jestli to není taková ta kovbojka Woodíčka, nebo jak ona se jmenovala, ale evidentně není. To je taková ta princezna a já bych se potřeboval použít kapesník, ale snad to zmáknem. Tak, počkat, teď jsme doskákali sem a musíme se dostat pravděpodobně tam, takže OK. Ach, menší střih, to nevadí, doufám tedy, ještě si přepneme čas, OK. A ještě jsem si kopnul do myši, nebo strčil do myši spíš. Takže použijeme checkpoint, super, tak tyjo, takovýhle progres, to jsem fakt nečekal, když jsem, no tyjo, pauzy, ty jsi fakt borec, i když pauzy, nezakřikni to, bacha na to. Tady jdeme dál. No, tady už začíná jemně přituhovat, takže opatrně, ale teda musím říct, že dneska to zatím vypadá fakt dobře, takže my jdeme pomalu tudy a táhle teda tuším jo, tady už to tady vypadá, že půjdeme na střechu toho auta osvobodit prasátko. Tak, pokud to dobře dopadne, tak ho osvobodíme ještě dnes, ale Bůh ví, co nám pak ještě zbývá, takže jdeme teda tudy, jdeme si ještě pro peníze, který doufám, že nám nespadne dolů. Jo, máme ho. Super. A počkat, my se ještě vrátíme sem, a abychom se mohli líp rozběhnout, že ono přece jenom to rozbíhání z toho jednoho bloku, jaký docela na prd, ale ne, že by se to nedalo. OK, jdeme tudy. Super. A tady jdeme sem a teď počkat. My se musíme nějakým způsobem dostat... Tak, teď jsem trošku zmaten, počkat. Musíme se protože na žebřík, že ho neskočíme a... Tak tady tudy jdem špatně. Ne. Tak teď jsem lehce zmaten, protože... Není mi úplně jasný, jak se na ten blok mám dostat. Jako přece já se tady na ten žebřík nedostanu. Počkej, jo, aha, tamhle, aha. Tak moment, já jsem zpátky a tak toho jsem si nevšiml, ale asi teda, když skočím takhle sem, jo, super, tak jsme tady ty sklený jumpy teda vypadají trošku pofiderně s tím, jak to mám pečnutý, že to sklo se takhle slívá dohromady, ale jakože to vypadá, jakože tam nic není. Ale teda, pokud se mi to podaří, jo, tak jsme se dostali na auto, což je super, a to znamená, že teda splníme další quest u prasátka, takže OK, my si vezmeme knížku, jdeme se kouknout do konečníku našeho prasátka, penízky a planetky a baterky, tak ty sebereme. Ty planetky, já vím, že vždycky říkám, teď jsem jim řekl planetky, ale většinou říkám slimeball, ale protože vím, že to je slimeball, tady to vidíte, že jo. Ale takže i takhle to krásně vyprázdníme, stejně to vtipný, no. Počkat, jo, to jsem přečetl knížku, ale já se chtěl ještě vyprázdnit prasátku konečník. Tak, jdeme si to přečíst. Hi boss, a já chtěl bych vidět skrz sklo, jak si Andy hraje na zahradě, ale he is gone, on je pryč a já nevím, jak se dostat dolů. Prosím, pomoz mi, doufám. Jasně, tvůj další úkol je Finn, tam zase to slovo fine tím dělá nějaký problém tím překladatelům. Tvůj další úkol je najít cestu na vrata garáže, to jsou ty zelené dveře, a somewhere around, někde v okolí můžeš najít skrytou něco, kde můžeš ukončit všechny tvé questy. Hodně štěstí, jo, a tvoje odměna čeká in my bag, no, takže to si přeložte sami, nebo vydedukujte sami. Tak, my jsme tady na tom autě a kudy dál tedy? Další možnost, tady jsou podle mě dvě možnosti, jako jedna, která máme jít se dostat nějak tam na ty vrata, když to je tam psali ještě o těch zelených vratech. Jo, tvůj další úkol je jakoby dostat se na vrcholek těch dveří. Ale mimo jiný, podle mě ještě se máme dostat... Mimo jiný musíme jít ještě tady pokračovat dál, takže když zase prší, no to je fakt 100krát za díl. Takže, my teda mimo jiný jdeme opět zpátky tedy tudy k tomu tam víte kam, ale
Wow, pomalu, fakt pomalu, ale jistě přituhuje. Tak a my teda tudy, podle mě, tudy se musíme dostat teda tam. A tam, jestli tam už jakoby je konec, nebo... Já nevím, já bych řekl, že na ty zendveře jsem se mohl dostat tam od spoda, nebo aspoň jsem si to myslel. No, uvidíme, to je úplně jedno, uvidíme. Pokračujeme tedy zatím úspěšně, opět klepu na zuby. V tomhle jsem hodně povětšivej, nebo povětšivej, no prostě klepu na zuby. Ale jdeme teda dál a uvidíme, kam nás naše cesty zavedou. Tak, to bylo docela ochlup. Tak, hele, máme nějaký bonus kointík, takže super. A teďka ještě... Jo, tak to bylo pěkný. Jo, kdo chce víc, nemá nic, tak počkat. Oh man. Já nemám ten meč a tím šípem já asi nedám, tak no, zkusíme to. Oni se zabili navzájem ty skeletoni, tak to je fajn. Ale au, já nechci, abys mě schodil. Tak počkej. Jo, a tyjo, to bylo ochlup, to bylo hodně ochlup, tak. Počkat, tak. Ještě než se kamkoliv vydáme, tak jdem sem kliknout na checkpoint, aby jsme to měli hotový, tak. Jdem se podívat sem dovnitř, protože tady jsou postele a ty čestky, no, ale ty nepotřebuju, tak já nevím, proč to tam je. Takže jdeme dál, mohli se teda ještě najít, ať se nám doplní život, protože zatím to máme teda trošku pofidelní. To nám nevadí, ale a teď tedy kudy? Teď jednak se můžeme podívat sem nahoru, což je docela snadné. Aha, tady tudy můžeme jít dolů. Wow. Tak, tou rukou se bojuje fakt docela na prd. A to mi fakt štve, takže počkat, ale tím... tím mečem prostě neudržím od sebe. Nicméně... Aha. Tak tady asi nic, no. Tady asi nic, takže jdeme opět zpátky. To jsem teda myslel, že aspoň nějaký penízek by tam mohl být schovaný, jak mi to zašlo lagovat. Au. Tak, to jsou lagy, takže opět zkusíme vypnout a zapnout nahrávání. Jsme zpět, tak doufám, že už to nebude lagovat. A teď teda jdeme dolů a checkpoint máme zmáčknutý a teda ty zvuky zombíků mě pronásledujou, ale jdeme tedy tudy pokračovat dál a já sám tedy teď jsem zvědavý, kam dojdem. Tahle zase, ježišmarja, tam to vypadá zase na nějaký pistony, uvidíme, ale zatím tedy pokračujeme. A tedy dneska opět už se nám to jemně blíží ke konci, takže dneska je opět zcela jasné, že tu mapu nedohrajem, ale snad tedy už příště pravděpodobně ano, ale tady opět nás čeká cosi z pistonů a já nevím, jestli se o to pouště teď nebo ne. Já myslím, že pro dnešek to stačilo, dneska musím říct, že teda opravdu jsme snad přeskákali fakt takový jumpy, který jsem snad v životě nepřeskákal, takže za to jsem moc rád. Určitě mi nezapomeňte napsat i jak jste se poprali s tím neskutečným skokem, který jsem dal dle mýho neskutečným lakem. A určitě vám děkuji za to, že jste se koukali, těším se na vás u dalších videí a díky moc za to, že se stále koukáte a že vás tahle série fakt baví, protože mě baví úplně neskutečně. Takže těším se na vás u příštího dílu, který asi bude poslední, když nepřeju si to, ale bohužel to asi tak bude. A nebo uděláme minutový díly to historie a bude jich třeba ještě 10 dílů. Co vy na to, napište mi váš názor do komentářů. Samozřejmě žert. Mějte se a čau.